Ah, c'est quelqu'un. Tak hezky, no vidíš. Tak přijďte holky. No. Lucka je jiný město. Lucka, kuk. Hele, do zrcadla. Podívej se do toho zrcadla. Tam i tak. Ty jsi tak velký. Tam ani nevejde. A za kameru. Tady on za to jsem. Dědečku. Lucko, tady taková kamarádka. Dobrý, dobrý. Je. Sranda. Ale co to tam je? Tak se tam nevím.